Minko. Běž, drž. Super, Míško, super. Pojď. Drž to. Super. Drž to. Pust. Dobře, super. 3, 2, 1, běž. Drž to. Super, Míšičko, super. Drž to. Super. Šíkuka, přines. Dobře, super, Míšičko. Drž to. Dobře, 3, 2, 1. Běž, střílet. Hledej, Malek, super, Míšičko, super, drž to, čertíku, 3, 2, 1, běž, super, Míšičko, super, Šíkuka, super, drž to. Super, drž to, super, Míšičko, super, drž to. Tak, pust. 3, 2, 1. Běž. Sametí, Míšičko, pojď na. Super, Šíkuka, drž si to. Tango, drž si to. 3, 2, 1.